Dobrý den, přátelé. Začíná nový týden, je poslední pondělí února, je 26. V tento 309. den roku má svátek Dorota, což je ušlechtilé ženské jméno s honosným významem. Každá žena jménem Dorota nebo Dorotea je doslova darem božím, ať si říká, kdo chce, co chce. Významově příbuzným ženským protějškem může být Bohdan, Božidar a nebo Teodor. Dorota nebo také Dorotea jsou ženskými jmény řeckého původu. Jména byla odvozena z řeckého slova Dorotea, případně Teodéra, s významem Boží dar. Během 20. století se jména začalo užívat ve významu poběhlice, což je ohavnost – a to zcela nezaslouženě snížilo jejich oblibu, takže uživatelek je prý jen 1099, což značí, že toto jméno je na 230. místě, co se oblíbenosti týče. Spolu s Dorotami a Dorotéami dnes slaví své meniny také nositelky a nositelé jmén Dora a Doris a také Božetěch, Božetěcha a Lešek a na Slovensku, pokud se nepletu, mají svátek Viktorové. Tak tedy všem vše nejlepší. A je tu malé historické okénko. 26. února 1361 se narodil Václav IV. římský a český král. 26. února 1531 došlo k zemětřesení v Lisabonu, které zabilo přes 20 tisíc lidí a v roce 1564, 26. února, se v Canterbury narodil Christopher Marlowe, anglický dramatik a básník a překladatel. Byl to dramatik pozdní renesance, období tzv. alžbětinského divadla. Jeden z nejvýznamnějších Shakespeareových předchůdců. Roku 1616, 26. února, byl Galileo Galilei předvolán před církevní soud v Itálii, u kterého údajně řekl své slavné a přece se točí. Roku 1782 26. února zrušil císař Josef II. klášter Klarisek na Františku, dnešní Aniščin klášter. A v roce 1815 26. února Napoleon Bonaparte uprchl z vyhnanství na ostrově Elba. 26. února 1861 byla v českých zemích vydána nová ústava. Podle data vydání bývá také označována jako únorová. Oproti předchozím dokumentům zdůraznila význam Řížské rady. Roku 1878 26. února se narodila Emma Destinová, naše významná operní pěvkyně. A v roce 1935. 26. února britský inženýr Robert Watson Watt poprvé na poli nedaleko vesnice Aperstal vyzkoušel radar. V roku 1948, 26. února, arcibiskup Josef Beran vydal pastýřský list Nemlč arcibiskupe, nesmíš mlčet. V roce 1971, 26. února samozřejmě generální tajemník OSN Utant vyhlásil Den jarní rovnodennosti jako Den země. A v roce 1990, 26. února Jiří Dinsbír a Eduard Ševarnadze podepsali smlouvu o stažení sovětských okupačních vojst Československa. 26. února 1993 Došlo k prvnímu bombovému útoku na světové obchodní centrum. Bomba zabila šest lidí a více než tisících zranila. Akci financovala teroristická skupina al qaida A 26. února 1997 vypukl na ruské vesmírné stanici Mirvážný požár, když se vznělo zařízení na regeneraci vzduchu tak to bylo malé historické okénko a protože dnes nemám žádnou pronostiku, tak uvedu rovnou teplotní rekordy k 26. únoru. Nejchladněji bylo v roce 1827, to teploměry slezly až na minus 19,9 stupně Celzia, zatímco v roce 2008 vystoupali na plus 16,2 stupně Celzia. Teplotními rekordy skončil dnešní úvod a monitor se vydává na svou pouť mediálním prostorem. Dnes začneme necenzurovanou pravdou a naší milou Evropskou unii. EU stále více kriminalizuje hotovost, počítá s postupným přechodem na digitální měnu. Nyní je samozřejmě o to důležitější nepřecházet na euro, protože všechny země eurozóny přestanou používat hotovost naraz, jakmile ECB zavelí. Tedy ty země eurozóny, které zavádí různé zákony, mající zaručit ochranu hotovosti, vlastní občany podvádí. Ve skutečnosti země eurozóny nic podobného zaručit nemohou, to by samozřejmě museli nejprve prosadit návrat k národní měně. A zatím není patrné, že by se jakákoliv země eurozóny k něčemu podobnému chystala. To, že bude v rámci EU prosazováno omezení hotovosti, bylo jasné už před lety, když pevní země zakázaly hotovostní transakce od předem dané výše. U nás jsme to záhy zavedli také, vlastně jako jedni z pevních, nicméně několik dalších zemí, mezi nimi například Německo a Rakousko. Dosud platby v hotovosti nijak neomezovalo. Nyní je však omezení hotovosti povinné. Maximální povolená výše je 10 000 eur, nicméně tato hranice se má postupně snižovat a mezi tím se bude hotovost dále omezovat. Toto nařízení musíme dodržovat i my, protože platí pro všechny země EU, včetně těch, které zatím nejsou v eurozóně, nicméně náš strop je ještě přísnější než ten, který stanovuje EU. Kromě celoevropského stropu ve výši 10 000 eur má pátá směrnice EU o praní špinavých peněz také zavést monitorování toho, co dělají uživatelé hotovosti, kteří provádí podezřelé platby. Podle předběžné dohody musí všechny povinné strany identifikovat a ověřit totožnost lidí, kteří příležitostně provádějí hotovostní transakce mezi třemi tisíci a 10 tisíci eur. Mezi povinné osoby patří banky, aukční domy, realitní kanceláře a obchodníci s luxusním zbožím všeho druhu. Banky budou muset v budoucnu evidovat, kontrolovat a trvale uchovávat identitu jednotlivých hotovostních transakcí v hodnotě 3000 eur a výše a zjišťovat, o jaký druh transakce se jedná. Ale sledovat se má i častější ukládání či výběr menších než výše uvedených částek hotovosti. Pokud vložíte nebo vyberete například 2500 eur několikrát, budete ještě podezřelejší. Rozhodně však musí být považováni za podezřelé všichni, kdo příliš často nakládají s hotovostí. A to nejen při koupi nemovitostí nebo luxusního zboží. Pokud si Evropská komise prosadí své, plánované digitální euro vytlačí také eurohotovost. Náklady pro maloobchodníky a spotřebitele jsou udržovány uměle nízké a všichni maloobchodníci s výjimkou velmi malých. Budou v budoucnu povinni přijímat digitální euro, nikoli však eurohotovost. Nakonec se bude čekat už jen na záminku k tomu, aby mohla být hotovost zrušena úplně. A nyní tu mám něco, o čem se ještě prakticky veřejně nemluví, leč je to problém značně znepokojivý. Ale více v článku, který přinesla vaše věc a jehož zdrojem je Thomas Rapper a jeho portál Antišpígl. Možnost odstoupení Ruska od smlouvy 2,4 plus 4 o sjednocení Německa? Několik ruských politiků se zmínilo o možnosti vypovědět smlouvu 2,4, která upravuje sjednocení Německa. Důvodem je to, že německé vlády opakovaně porušovaly ustanovení smlouvy. Problémem se ve svém článku zabývá německý analytik Thomas Repper, který se věnuje tématům geopolitiky a ekonomiky a zejména vztahům Německa s Ruskem. Ve svém článku uvádí, že smlouva 2 plus 4 je základem pro znovu sjednocení Německa. Smlouva, která se skládá pouze z deseti bodů, stanovila některá pravidla, která by sjednocené Německo mělo v budoucnu dodržovat. Německo se například zřeklo bývalých východních území, stanovilo maximální pracovní sílu pro Bundeswehr a také se zdrželo nákupu zbraní hromadného ničení. Smlouva byla uzavřena mezi Spolkovou republikou a NDR na jedné straně a vítěznými mocnostmi USA, Sovětským svazem, Francií a Velkou Británií na straně druhé. Jednotlivé německé federální vlády však ustanovení smlouvy dle Repra opakovaně porušovaly, například článek dvě smlouvy 2 plus 4 z ní. Vlády Spolkové republiky Německo a Německé demokratické republiky opakují svá prohlášení, že z německé půdy vzejde pouze mír. Podle ústavy Sjednoceného Německa jsou akce, které jsou prováděny se záměrem narušit mírové soužití národů, zejména při přípravě na vedení útočné války proti ústavní a trestné. Vlády Spolkové republiky Německo a Německé demokratické republiky prohlašují, že Sjednocené Německo nikdy nepoužije žádnou ze svých zbraní, ledaže by to bylo v souladu s jeho ústavou a chartou Organizace spojených národů válka NATO proti Jugoslávii v roce 1999, které se Německo zúčastnilo, byla nepochybně porušením charty OSN, protože podle charty OSN smí být vojenská síla proti jinému státu použita pouze v sebeobraně v případě napadení, respektive se svolením Rady bezpečnosti OSN. Jugoslávie však nezautočila na žádný jiný stát a už vůbec ne na stát NATO, a Rada bezpečnosti OSN nepovolila útočnou válku NATO proti Jugoslávii. Sám tehdejší kancléř Schröder po letech otevřeně přiznal, že tím porušil mezinárodní právo. Rapper připomíná, že Německo také porušilo smlouvu 2 plus 4 v souvislosti s minskými dohodami. Jak jinak hodnotit Merkelové přiznání, že nikdy nechtěla naplnit minskou dohodu, ale chtěla jen získat čas na vyzbrojení Ukrajiny pro válku proti Rusku. A to s prohlášením ve smlouvě 2 plus 4, že z německé půdy vzejde jen mír. Takové smlouvy mají preambule, tedy jakési předmluvy, které nejsou součástí smlouvy, ale jsou důležité jako projev vůle pro výklad textu smlouvy. Například preambule smlouvy 2 plus 4 uvádí – Odhodlání vzít v úvahu bezpečnostní zájmy všech. Přesvědčení o nutnosti konečně překonat rozdíly a dále rozvíjet spolupráci v Evropě. Problém je, že Německo je jedním ze států, které ignorují bezpečnostní zájmy Ruska, hodnotí reper. Nikdy mě neunavuje poukazovat na to, že nejdůležitějším důvodem ruské vojenské intervence na Ukrajině bylo odhodlání západu podporované Německem, Zatáhnout Ukrajinu do NATO. Rusko cítí, že jeho bezpečnost je tím ohrožena natolik, že neviděla žádný jiný způsob, než použít sílu k zabránění vstupu Ukrajiny do NATO. Pokud by se Německo chovalo v souladu s prambudou smlouvy 2 plus 4 a zohlednilo bezpečnostní zájmy Ruska tím, že by bránilo ohrožujícímu vstupu Ukrajiny do NATO, k eskalaci občanské války na Ukrajině v únoru 2022 nedošlo. A co víc, německá spolková vláda dnes prohlašuje, že o bezpečnostním pořádku v Evropě se musí jednat bez Ruska. To je také jasné porušení smlouvy, protože to znamená, že Německo chce vytvořit bezpečnost proti Rusku na místo vytváření společné bezpečnosti na evropském kontinentu. Jak je to slučitelné s odhodláním oznámením ve smlouvě 2 plus 4 vzít v úvahu bezpečnostní zájmy všech, včetně Ruska. Na to si sice může říkat obraná aliance, svět ho ale po útocích NATO na Jugoslávii, Libii a další země vnímá jako útočnou alianci. Jednomu ale nelze upřít. Na to je vojenský blok. A když se vojenský blok rozšíří, znepokojí tím své sousedy. Z toho plyne další otázka, jak se rozšiřování NATO, které vytvořilo rozpory, protože ostatní země v něm vidí ohrožení svých bezpečnostních zájmů, které Německo chtělo vzít v úvahu, zapadá do tvrzení, že Německo chce konečně překonat rozdíly a rozvíjet spolupráci v Evropě. Německé vlády také tento bod preambule porušily a zejména současná vláda tento bod pošlapává. Kdo požaduje ukončení smlouvy? Juri Hempel, šéf krimsko-německé komunity, byl první, kdo vyzval k ukončení smlouvy 2 plus 4. Hempel řekl, že smlouva ve skutečnosti není realizována a měla by být ukončena. Tento názor přizdílí celá německá komunita na poloostrově. V radě federace Horní komoře ruského parlamentu byla přijata odpovídající petice na ukončení smlouvy a má zřejmě podporu některých senátorů. Mezi nimi je i vlivný člen Rady federace Sergej Cekov, který v minulosti často působil jako neformální mluvčí většiny v Horní komoře ruského parlamentu. V Dumě se také ozvaly hlasy podporující odstoupení. Dmitry Belik, člen zahraničního výboru Dumy, řekl, že ukončení smlouvy 2 plus 4 by bylo na místě. Co by znamenalo ruské odstoupení? Předně třeba poznamenat, že smlouva 2 plus 4 nemá výpovědní doložku. To je u mezinárodních smluv celá běžné, ale obvykle existuje klauzule, která specifikuje, jak mají smluvní strany řešit případná porušení nebo spory. To ale ve smlouvě také chybí. Smlouva 2 plus 4 stanoví, že smlouva je ratifikována smluvními stranami a vstupuje v platnost dnem uložení poslední listiny o ratifikaci nebo přijetí. Rusko by však mohlo ratifikaci stáhnout, jde o kontroverzní postup podle mezinárodního práva, ale protože federální vláda smlouvu opakovaně a opakovaně porušovala, Rusko by mělo dobré argumenty, proč se již smlouvou necítí být vázáno. O tom, jaké důsledky by to mělo, lze jen spekulovat. Teoreticky by Rusko nemohlo uznat dnešní Spolkovou republiku Německo jako stát, což by pravděpodobně znamenalo přerušení diplomatických vztahů. Je otázkou, zda by Rusko k takovému kroku skutečně přistoupilo. Zatím se o tom mluvilo jen v ruských odborných kruzích, ale fakt, že o tom ruští senátoři a poslanci DUMy vážně diskutují, ukazuje, že německo-ruské vztahy jsou tak špatné, jak od navázání diplomatických vztahů mezi Spolkovou republikou Německo a Sovětským svazem nikdy nebyly. A teď je tu Rostislav Iščenko v překladu pro Novou republiku. Ruská bezpečnostní zóna a americké rakety. I laikům je zřejmé, že Ukrajina prohrává. A my se stále více blížíme k jaderné katastrofě. Rusko vyžaduje demilitarizované pásmo kolem svých hranic a autor popisuje současnou situaci i ústřední úlohu Spojených států v tažení proti Rusku. Jakmile Putin v dalším projevu připomněl, že jednou ze záruk, které Rusko potřebuje, je demilitarizovaná bezpečnostní zóna, z jejíhož prostoru nebude bude možné ostřovat ruské území raketovými a dělostřeleckými systémy, jež mají ve výzbroji státy sousedící s Ruskou federací, američané okamžitě zareagovali. Oznámili, že vážně zvažují možnost dodat Ukrajině verze raket Ataxn, s doletem 500 až 550 km. Němci se také postáli pro rozruch. Scholz, který předtím rozhodně odmítl možnost dodávek raket Taurus podobného doletu na Ukrajinu, najednou otočil o 180 stupňů. Německé vedení, které dříve tvrdilo, že tyto dodávky nejsou možné, protože by mohly vyvolat přímý střed mezi Německem a Ruskem, se najednou rozhodlo, že žádné nebezpečí nehrozí a že dodávky raket mohou Ukrajinu dokonce zachránit. Pokud už tak moc chtěli zachraňovat Ukrajinu, měli to udělat o půl roku dříve, tehdy, když Zelenský teprve začínal pofňukávat, že mu dochází technika, munice i muži a že by Západ měl urychleně zvýšit dodávky spotřebního materiálu, aby on, Zelenský, mohl vyzbrojit lidi, které na Ukrajině pochytá. Zároveň chtěl, aby mu vydali z Evropy 2 až 3 miliony těch, kteří se vyhýbají mobilizaci. Mimochodem, Ukrajina žádá o rakety dlouhého doletu a o letadla pro zvýšení akčního rádiusu stávajících raket a ničivých bomb už rok a půl. Kdyby Kiev dostal muže a alespoň nějaké zbraně a munici už před půl rokem, mohl by i nadále pokračovat ve své strategii udržování frontové linie na úkor neomezeného objemu kanónen futru. Ale již v prosinci se ukázalo, že jakákoliv západní pomoc, i kdyby byla poskytnuta, přijde pozdě. Ukrajinské rezervy budou vyčerpány dříve, než bude mít Kiev možnost je jakoliv doplnit, takže nejlépe vycvičené jednotky budou zbytečně umírat nebo ztrácet bojeschopnost, při udržování fronty odsouzené k zániku. Zbývající munice bude vyčerpána ke stejnému účelu a těch několik málo přeživších vozidel, jež zbudou z motozásob, se bude prohánět podél fronty po podzimně zimně jarní panenské půdě v marné snaze ucpat trvale vznikající díry. I kdyby se pak Ukrajině podařilo naverbovat nové vojáky a získat dostatek zbraní ze západu, Morálka armády a společnosti bude již podlomena. Kádr důstojníků a poddůstojníků bude odrovnán, spolu se zkušenými vojáky a neskušené jednotky vehané do boje budou umírat ještě nesmyslněji než jejich předchůdci. Tím spíše, že Kiev není schopen rekrutovat nové muže v dostatečném počtu a Západ zase není schopen poskytnout Kijevu potřebné množství zbraní a munice. Porážka Ukrajiny je jí zřejmá i neodborníkům. Je natolik zřejmá, že Západ pouze diskutuje o jejím načasování, neboť se smířil s její nevyhnutelností. A právě za těchto podmínek se myšlenka předat Kijevu rakety dlouhého doletu, které v těch nejlepších dobách, kdy ukrajinská armáda ještě věřila ve své vítězství a předání takových zbraní by mohlo alespoň teoreticky ovlivnit průběh bojů, nikoli však jejich výsledek. Porážka Kijeva byla nevyhnutelná, ale agonie se mohla velmi prodloužit. Stala pro západ neuskutečnitelnou. Navíc plánované předání se má uskutečnit za několik měsíců a to je o několik měsíců dříve, než je západ připraven předat Kijevu už před rokem slíbené letouny F-16, na nich se ukrajinští piloti již několik měsíců cvičí v počtu postačujícím tak sotva k vytvoření jedné či dvou letek. Pokud jde o letadla, která by teoreticky mohla být využita nejen k úderům proti ruským týlovým oblastem, ale také ke krytí frontových formací před ničivými údery ruského letectva, tak v tomto případě Západ posunul termín předání na konec roku, kdyby i podle jeho vlastních propočtů měla být Ukrajina zcela vyřízena. A rakety, které situaci na frontě nijak nezmění, protože Ukrajina používá k terorizování civilistů, jsou připraveny k předání v dubnu a květnu, kdy bude ukrajinská armáda pravděpodobně ještě schopna klást určitý odpor, i když už nyní se její pozice posunuly o značný kus na západ od těch míst, kde byly předtím. Nesmyslnost předání jaké z vojenského hlediska dokazuje, že Západ chce povzbudit Kiev k teroristickým úderům proti cílům v relativní hloubce ruského území. Deklarovaný dolet raket umožňuje dosáhnout na Smolensk i na Moskvu ze současných ukrajinských pozic u Černígova. Co si Západ slibuje od přípravy tak zjevné provokace? Za prvé, armáda NATO může využít této příležitosti k otestování systému protiraketové obrany Moskvy. Ten chrání hlavní město před jaderným úderem, ale nikdo ještě neměl příležitosti o fungování skutečně vyzkoušet. Přitom při plánování jaderného útoku na Rusko musí plánovací štáby poměrně přesně vědět, kolik raket stačí k zaručení průlomu systému protiraketové obrany. V opačném případě musí použít jaderné nálože s rezervou. Přitom počet jaderných hlavic není nekonečný a území ruské je příliš velké na to, aby bylo pokryto plnou salvou dostupných hlavic. Aby se maximalizovaly způsobené škody, je nutné rozdělit je mezi cíle úsporně. Rusko bylo pro Spojené státy a na to vždy pravděpodobným protivníkem číslo jedna. Jaderný útok na Rusko byl plánován již mnohokrát. Plány se měnily podle toho, jak se měnily vojenské technologie, ale plánování nikdy neustalo. Je zřejmé, že nyní, v době největšího nárůstu mezinárodního napětí od druhé světové války, kdy Západ již otevřeně hovoří o blížící se válce proti Rusku, probíhá opět jaderné plánování a příslušné informace pro velitelství NATO by byly nesmírně důležité. Za druhé, Spojené státy nepřestanou válčit s Ruskem kvůli porážce nějaké Ukrajiny. Jednou z důležitých front této války je fronta psychologická. Která zahrnuje nátlak na ruské obyvatelstvo, snahu vyvolat v něm stav strachu, nepohodlí a touhu za každou cenu zastavit vojenské operace, aby se tohoto nepohodlí zbavilo. Neže by Západ v blízké budoucnosti očekával nějaký významný úspěch právě na psychologické frontě, ale jak víte, stálá kapka i kámen vyhloubí a proto se informační a psychologické operace nikdy nezastaví. O to intenzivnější budou v době, kdy Západ prohrává bitvu o Ukrajinu a nemá Rusku co nabídnout ani na souši, ani na moři, ani ve vzduchu, na tož ve vesmíru. Kompenzaci tak musí hledat v informačním a psychologickém prostoru. Jakákoli vojenská, diplomatická nebo ekonomická operace Západu tak bude mít v nadcházejících měsících kromě určité formální roviny také určitou náplň informační a psychologickou, a je možné, že právě tam bude hlavní. Za třetí, Západ počítá s tím, že Rusko bude reagovat na cíle na Ukrajině. Cíle pro takový úder se nacházejí obvykle ve velkých městech nebo v jejich blízkosti. Kijevský režim se snaží v posledních deseti letech ukryt jakýkoliv potenciální cíl pro raketový úder nejen ve velkém městě, ale především v blízkosti obytných čtvrtí nebo přímo v nich. Západ tedy očekává, že v případě masivního odvetného raketového úderu ze strany Ruska získá obraz o ztrátách a ničení, které může být k mobilizaci svých spojenců a obyvatelstva, jež začíná pochybovat o účelnosti války s Ruskem. Potřebuje mu dát příklad ruského barbarství, aby se bálo a neprojevovalo rozhorčení nad poklesem životní úrovně. Za čtvrté, Vzhledem k tomu, že Putin opakovaně zdůraznil, že Rusko je připraveno ke konstruktivním jednáním bez dalších územních zisků, ale s demilitarizovanou bezpečnostní zónou podél svých hranic, se USA obávají, že v určité fázi se jejich kijevští a evropští spojenci, čelící nevyhnutelné rozsáhlé vojenské katastrofě, mohou zlomit a pokusit se jednat s Ruskem podle jeho podmínek bez USA. Aby k tomu nedošlo, nejde ani tak o to dotlačit kievský režim k otevřeným teroristickým akcím, po nichž by bylo pro Moskvu zcela nevhodné s ním vyjednávat, už tak je dost nasátý krví, jako spíše o to, aby ruské požadavky byly pro Ukrajinu i východoevropany nepřijatelné. Hranice bezpečnostní zóny, schopné ochránit současné území Ruska i s novými regiony před raketovými údery s doletem 500 až 550 km, by měla probíhat podél západní hranice Žitomírské a Vinické oblasti. Vezmeme-li v úvahu i území Běloruska, to je součástí Svazového státu a má na svém území ruské jaderné zbraně, bude bezpečnostní zóna pokrývat celou Ukrajinu. To znamená, že i když Rusko nezahrne další regiony, prakticky celé území Ukrajiny by mělo být pod ruskou vojenskou a politickou kontrolou. Pro Polsko to znamená státu ochranného nárazníku, který považuje za nezbytný mezi sebou a Ruskem, a vznik koridoru pro volný průchod ruských vojsk na polské území. Bez amerických záruk a podpory je nepravděpodobné, že by Evropané udělali Rusku tak významné ústupky. Na to se ho příliš bojí. To znamená, že bez Spojených států se jednání neobejdou. Separátní mír mezi Evropou a Ruskem nepřipadá v úvahu. A právě to si Washington přál. Tak pojďme dál. Dnes je sice už 26., ale já se vrátím k úterku 20 tedy den po pondělí 19. a protestu našich zemědělců v Praze. Století je R.U. píše Bezprecedentní skandál v Polsku List Vyborča otiskl fotografii z pochodu protestujících polských zemědělců, kde jeden z traktorů veze velký transparent s heslem Putine, vypořádej se s Ukrajinou, Bruselem a našimi vládci a vlaje tam rudá vlajka Sovětského svazu. Více než 100 zemědělských traktorů, píše Deník, zablokovalo silnici přímo u sjezdu z dálnice A1 v Gořicky. Tady je moje malá poznámka. To je sotva 2 km od naší hranice a 6 km po dálnici z Bohumína. Ale pokračujme. Jedno z vozidel neslo červenou vlajku Sovětského svazu a vzkaz adresovaný Putinovi. Zemědělci požadují uzavření polsko-ukrajinské hranice a uzastavení přílivu zemědělských produktů, které nesplňují normy EU. Protestují proti zelené dohodě, která podle nich zničí evropské zemědělství. K incidentu došlo 20. února. Kdy se protestující zemědělci vydali na ulici Povstalcov v Šlaskiej, v Vlazivské a Raciborské ulici v Goržicku? Zablokovali úsek dálnice mezi dvěma kruhovými objezdy, které se nacházejí v blízkosti dálničního uzlu A1 v těsné blízkosti českých hranic. Zemědělci tvrdí, že zemědělské produkty se do Polska dovážejí z Ukrajiny a nesplňují normy EU kterým se polští zemědělci musí přizpůsobit. Ale to hlavní je jinak. Levný ukrajinský vývoz vede ke snížení cen zemědělských produktů a polští zemědělci krachují. Agrárníci jsou také nespokojeni s celkovou zemědělskou politikou EU. Tady by se dalo říci, EU nařizuje nechat polskou půdu ladem a dovážet jedovaté potraviny. Pocítíte hlad? budete si vážit zemědělce. Nenechme skorumpované politiky zničit zemědělství a Poláky. Zabíjí zemědělce, potraviny zmizí. Politika evropských komisařů ničí zemědělce. A taky by se dalo číst, EU nařizuje nechat polskou půdu ladem a dovážet jedovaté potraviny. Protestující dokonce nesli rakev symbolizující zánik polského zemědělství. Naše trpělivost je u konce. Toto je pravděpodobně poslední forma takového protestu. Vše nasvědčuje tomu, že budeme muset uzavřít hranice. Uspořádáme velký protest ve Varšavě. Pokud to bude nutné, zablokujeme všechny parlamentní kanceláře, křičeli rozlobení zemědělci. Podle polských novin zemědělci zdůrazňují, že produkty z Ukrajiny, které zaplavují polský trh, způsobují polským zemědělcům velké ztráty. Výrobků je stále více, zatímco poptávka se nezměnila. Ukrajinské zboží je levnější, ale také méně kvalitní a nahrazuje mnohem užitečnější polské výrobky. Ceny v obchodních centrech klesají, ale na pultech nevidíme pokles, říkají polští agrárníci. Christian Kretek, píše Vyborča, vypočítává, že před několika měsíci stála tuna pšenice 700 zlotých. Dnes je to o 100 zlotých méně. Ceny hnojiv prudce rostou. Dnes, abyste si koupili tunu hnojiva, musíte prodat tři tuny pšenice, varuje Christian Kretek. Lukáš Mura počítá, že jeho 10-hektarová farma, kde pěstuje kukuřici, je za rok 2023 ve ztrátě 2000 zlotých. Je jasné, že výsky transparentů na traktorech s výzvou Putinovi ukazuje. Že polští zemědělci už propadli zoufalství. Vždyť v dnešním rusofobním Polsku se něco takového rovná státnímu zločinu a umístit takový nápis na traktor a dokonce vlajku bývalého Sovětského svazu vyžaduje mimořádnou odvahu. A podle všeho tomu, kdo to udělal, už hrozí represe. Skandální fotografie byla okamžitě stažena z internetu a úřady zahájily vyšetřování. Policie a prokuratura proti autorovi sloganu zakročí, s takovou trestnou činností nebude souhlas, pohrozil minister vnitra a zprávy Marcin Kiervinsky. Poští zemědělci na protest proti dodávkám ukrajinského obilí do země nejprve blokovali pouze hraniční přechody. Postupem času se však situace začala vyhrocovat, zemědělci prohlásili, že budou hranice blokovat úplně. Organizátoři protestu uvedli, že budou blokovat komunikační uzly a přístupní cesty k překladištím a námořním přístavům. 20. února protestující vysypali obilí z nákladního vagonu na železniční trať poblíž kontrolního stanoviště Medika Schengheny a zablokovali dopravu. K blokování nákladních vlaků docházelo i na dalších úsecích. Na traktorech se objevily transparenty, na nich zemědělci vyzývali v uvozovkách psí děti, to jest Ukrajince, aby se vrátili domů. Na pozadí blokády iniciované polskými zemědělci začaly prudce růst náklady na přepravu zboží. Jestliže před 14 dny za dodávku z Gdaňska do Kijeva platilo se 15 až 2000 eur, nyní ceny dosahují více než 4000 eur, a dále rostou. Na Ukrajině takové jednání ze strany v uvozovkách polských přátel vyvolává protesty. Šéf v kievského režimu Volodymyr Zelenský tak ve svém videoposelství 20. února označil situaci za výsměch. To, co se děje na naší západní hranici, nelze vnímat jako něco normálního nebo běžného. Přes polskou hranici prochází pouze 5% našeho agroexportu. Takže situace ve skutečnosti se netýká obilí, ale spíše politiky. A u Kupianska, nedaleko hranic s Ruskem, vypadají zprávy z hranic s Polskem prostě výsměšně, řekl Zelenský a vyzval polské úřady, aby našly řešení. Polské úřady však reagují vyhýbavě. Protesty zemědělců nepodporují, ale ani neodsuzují. Blokování hranic není rozhodnutím polské vlády, Není to rozhodnutí žádného polského orgánu, je to rozhodnutí zemědělců a zemědělských organizací, prohlásil polský prezident Andřej Duda a dodal, že zemědělci se jednoduše obávají obrovského přílivu ukrajinských zemědělských produktů na trh EU. Mají z toho strach. Je těžké si neuvědomit, že bojují o své živobytí, zdůraznil Duda a zastal se protestujících. V této situaci úřady v Kijevě horečně hledají nové cesty, jak vyvážet své produkty do Evropy, vzhledem k zablokování silnic v sousedním Polsku. Naše plány pro letošní rok zahrnují odstranění všech umělých překážek pro výrobce a pracujeme na zlepšení domácí logistiky. Plánujeme kontejnerovou dopravu přes horní tok Dunaje, protože Rumunsko je předvídatelnější než polská hranice uvedla ukrajinská ministrině infrastruktury Oleksandra Kubrakova, jak informovala agentura Unian. Ukrajinský minister agrární politiky a potravinářství Mikola Solsky pohrozil, že reakcí Kieva na zablokování hranic bude uvalení úplného embarga na potravinářské výrobky vyvážené Polskem, což by způsobilo značné škody ekonomice této země. Protesty zemědělců a dalších kategorií pracovníků se mezi tím již rozšířily po celé Evropě, která se začala potýkat s vážnými hospodářskými problémy poté, co ji Rusko odepřelo levnou energii a hnojiva. Zemědělci stávkují nejen v Polsku, ale také v Německu, Francii, Řecku, České republice, no, prosím, v České republice, Španělsku, na Slovensku a v Litvě. Francouzští rolníci v úterý zdemolovali centrální náměstí v Marseille a navršili hnůj na vchod do radnice. Protestující požadují zrušení bruselských ekologických předpisů, které vedou ke zkáze malých a středních zemědělských podniků. Tento týden zahájili velký protest také řečtí zemědělci. Kolony traktorů věli do centra Atén a schromáždili se před budovou parlamentu. Řecký premiér Kyriakos Mitsotakis vyzval protestující ke zdrženlivosti. Plně chápu, že naši zemědělci chtějí v Aténách uspořádat symbolickou demonstraci, podobně jako se to stalo v jiných evropských metropolích, řekl v rozhovoru pro televizi Star TV, ale přiznal, že vláda už zemědělcům nemá co dát. V Evropě stávkují i další kategorie zaměstnanců. V Německu právě stávkoval největší odborový svaz pracovníků ve službách. Lufthansa, která je považována za hlavní leteckou společnost zemi, ve středu zrušila až tisíc letů. Stávkují zaměstnanci pozemních služeb dopravce, kteří požadují vyšší mzdy. Lidé tvrdí, že jejich příjmy již dlouho nerostou a inflace se naopak zhoršuje. Není tedy vyloučeno, že nejen v Polsku, ale i v dalších evropských zemích brzy vyjdou do ulic transparenty chučí dělníci, které rozčílí politika úřadů. Putine pomoz. Tento článek byl speciálně napsán pro stoletě RU. Než půjdeme domů, tak se podívejme na to, jak lidská blbost nezná mezí jako zdroj nám poslouží necenzurovaná pravda. Už i pojmenování některých druhů dinosaurů je rasistické a sexistické. Jaká je úroveň současných vouk vědců ukazuje mimo jiné i nová studie, která musela být docela náročná, neboť v jejím rámci bylo nutné vyhodnotit všechny názvy z více než 15 000 známých druhů dinosaurů, aby se zjistilo, zda některé z nich není třeba změnit, aby lépe odpovídali dnešní woke době. Mezinárodní woke badatelé tvrdí, že zjistili, že jména některých dinosaurů neodpovídají dnešnímu smýšlení. Z 15 tisíc zkoumaných názvů bylo 89 rychle klasifikováno jako rasistické, sexistické nebo kolonialistické, což z nich udělalo problémové případy. Paleobiologové dříve studovali vyhnulé tvory a rostliny, ale dnes kontrolují politickou korektnost men dinosaurů. V rámci studie Emma Dan, paleobioložka z Friedrich Alexander University Erlagen z Norimberka a její kolegové analyzovali jména všech dinosaurích z kamenělin z druhohor, geologické éry, která začala asi před 251,9 miliony let a skončila asi před 660 miliony lety. Chtěli zjistit, kolik men dinosaurů vychází z rasismu a sexismu a je pojmenováno v neokoloniálních kontextech nebo po kontroverzních osobnostech. Našli několik takových men, a klasifikovali 89 z 1500 jako problémové případy. Pojmenování po německých výzkumnících, kteří tyto dinosaury objevili během největší a nejproduktivnější dinosauři expedice mezi lety 1909 a 1914 v Tanzánii, je vnímáno jako zvláště problematické. Expedici vedl Němec Werner Janeš a velká část výzkumu dinosaurů je na jeho zjištěních založena dodnes. 30 tunový dinosaurus Janensia robusta a 15 tunový kolos Dikrelsaurus hansemany dostali jména po německých výzkumnících. To je považováno za kolonialistický přístup, protože dinosauři nebyli pojmenováni po místních, tedy afrických účastnících expedice. Skutečnost, že skameněliny zůstávají v Německu, je také vnímána jako koloniální nespravedlnost. Stejně tak je za rasistické považováno, pokud si evropští výzkumníci převezli do Evropy jakékoliv z skameněliny z jiných kontinentů. Vykopávky by prý měly být navráceny do země původu. Danová a její tým v pojmenování vidí také genderovou nerovnováhu, Protože 87% zkoumaných pojmenování, která nejsou neutrální, jsou mužská. Vědci obhajují pojmenování dinosaurů podle jejich vzhledu, například Triceratops. Jehož jméno znamená třírohá tvář. Číselný problém je opravdu bezvýznamný, řekl Evangelos Vlachos, paleontolog z Paleontologického muzea Edigio Ferugio v Trele. Z Argentíny, který je také spoluautorem studie. Chce, aby byly budoucí systémy pojmenování přísnější. Neříkáme, že musíme zítra všechno změnit, ale musíme kriticky proskoumat, co jsme udělali, abychom viděli, co jsme udělali dobře a co ne. A musíme se pokusit to v budoucnu napravit. Takže ani jména dinosaurů nejsou dostatečně vouk budou brzy předloženy teorie o tom, kolik pohlaví a genderových identit bylo mezi dinosaury. Dostanou se transdinosauři brzy do titulků. Vědecký svět se stále více zesměšňuje. Pokud i biologům záleží jen na tom, jak jsou politicky korektní názvy druhů, není již třeba očekávat nové poznatky a pokroky v přírodních vědách. Na skutečné bádání již totiž nebudou mít čas. Nyní musí například vymyslet 89 nových pojmenování pro dinosaury se závadnými názvy. A teď se podívejme na literáte a vidlákovi kidy. Jakoby už nic dalšího nemělo být. Před dvěma roky začala válka na Ukrajině, ruská vojska překročila hranice, a od té doby válčí s celým potenciálem na to. Západ dodává peníze a zbraně, Ukrajina dodává životy. Dvouletý výsledek tohoto střetu vidíme v konzolidačním balíčku, zvýšené daní z nemovitosti, drahých energiích, celoevropské ekonomické krizi, zhasnutých vysokých pecích a rostoucích protestech stále širšího spektra postižených. 13 balíčků sankcí uvehla EU na Rusko. Proč 13? Protože těch předchozích 12 k ničemu nebylo. Není alternativa, řekli nám, jen podporovat Ukrajinu, dokud bude třeba. Podporovat ji, i kdyby s tím američané přestali. Podporovat ji, i kdyby to nefungovalo. Odstřihávat se od ruských energií, i kdyby to znamenalo rekordní dovážení ruské ropy. Je jen jeden směr, sjednocená Evropa Ideálně bezpráva veta pro malé státy. Pokud má někdo jiný názor, je to hlas, který není třeba brát v potaz. Na realitě nezáleží. Že Evropa nedodala slíbený milion dělostřeleckých nábojů, to nevadí. Že Spojené státy přestaly Ukrajině posílat zbraně i peníze, to je jedno. Že Rusko útočí podél celé linie fronty, koho to zajímá. Co se schválilo, to přece platí. Demokracie měla být od toho, aby bylo možné změnit směřování, aniž by bylo nutné kvůli tomu vést válku a nebo dělat revoluci. Měla sloužit k tomu, aby mohli přijít noví politici, kteří se necítí vázáni starými sliby těch, kteří se spletli a vedli zemi špatným směrem. Měla sloužit k tomu, aby se chybná rozhodnutí zrušila. Ale v praxi to tak nevypadá. Spíš jsme svědky zabetonování pozic. Sankce nefungují, chce to víc sankcí. Green Deal nefunguje, chce to víc Green Dealu. Fiala je blbec, chce to víc Fialy. Chyby nejsou korigovány, naopak pokračuje se v nich dál bez ohledu na jakoukoliv realitu. Green Deal je chyba, ničí průmysl i zemědělství. Ale stejně zítra náš ministr Výborný přiveze z Brusele jasný signál, že se na něm nic měnit nebude. Jak to Babiš podepsal, tak to zůstane. I když to Fiala nejdřív kritizoval, protože pak zjistil, jaké je to dobro a super příležitost. Protesty zemědělců i agrární komory nebudou vzaty v potaz. Pokračuje se dál bez ohledu na zdraví i selský rozum pokračuje se dál bez ohledu na skutečnost. Jak jinak to může skončit než průserem? Demokracie už moc demokraticky nevypadá, nekoriguje, neupravuje kurz. Vláda se chová, jako by už neměly být volby, ekonomika se chová, jako by už neměl být žádný tech a řehka se chová, jako by už brzy měla přiletět první atomovka. Všichni dohromady se pak chovají, jako by už neměla být žádná jiná budoucnost než ta ukrajinská. Trvalý boj proti Rusku, bez ohledu na to, jaká je to tragédie. Ukažte mi jakýkoliv záchvět zdravého rozumu, kdekoliv, klidně i v české televizi. Ukažte mi jakýkoliv liberálně demokratický přijatelný směr, který nevede k Armagedonu. Ukažte mi jakékoliv konstruktivní jednání a chování, které vede k lepší budoucnosti. Ukažte mi něco, co by dávalo naději, že budoucnost bude podle fialových vlhkých snů. Řekněte mi jediné pozitivum, které by skýtalo naději, že Ukrajina nad Ruskem zvítězí a Západ bude znovu veliký. Ukažte mi budoucnost ve které se americkým prezidentem nestane 80-letý Geront. Ukažte mi budoucnost, ve které se pomocí konzolidačních balíčků dostaneme z krize. Ukažte mi budoucnost, ve které u nás bude vládnout někdo rozumný. Jakoby už nic takového nikdy nemělo být. Jako bychom už měli budoucnost určenou. Budoucnost zbytečných a postradatelných. Pomalu, ale jistě se blížíme k závěru, takže tu poslední dnešní příspěvek, jehož autorem je Jindřich Kulhavý. Europaradoxy Destrukce západu je v plném proudu. Je třeba si přiznat, že jeho zlatá éra byla ukončena a nastává doba rychlého sešupu. Není to tím, že by především běžní Američané a Evropané vyloženě zhloupli. Spíše jde o důsledek neskutečné touhy jejich samozvaných elit pomoci a majetku, přičemž nezadenbatelnou úlohu v současném světovém dění mají mocní židé. Navíc pokračuje historické tažení proti Rusku, které však díky vynikající práci a předvídavosti svého vedení zajistilo velmi rychlou změnu orientace spolupráce se zahraničím a de facto na sebedestrukci EU vydělalo. Evropu táhne do propasti její neschopnost vyhnat ze svého čela liberály. Ti jsou plně podřízeni americkým zájmům a představují zároveň nebezpečí prosazováním změn znamenajících ožebračování původního evropského obyvatelstva a přeléváním jeho majetku do rukou nadnárodních korporací a organizací. Velmi rychlou likvidací kontinentálního průmyslu, Poškozováním energetiky a dotačním systémem ovlivňované prostředí trhu, na první pohled nesmyslnými direktivními nařízeními, ve skutečnosti vydávanými s přesným záměrem a soustavnou migrací, se Evropa mění pro starší generaci k nepoznání. Politici se spojují s obchodníky a pseudovizionáři a vytváří se organizace, připravující si vlastní personální obsazení ve vedení států i EU. Světové ekonomické fórum, Aspen Institut a pár dalších podobných podivných seskupení postupně ovládlo dění, především na našem kontinentu. Evropskou unii zmítají nepokoje farmářů. Chvilku se zdálo, že se europoslanci obávají tlaku, který především holandští a němečtí zemědělci, k nímž se přidali ti ve Francii, Itálii, Španělsku či Polsku, způsobili chaos v europoslaneckých lavicích a přinutili osazenstvo tamní sněmovny k přehodnocení některých rozhodnutí v oblasti prosazování Green Dealu a v pokračování výhod poskytnutých Ukrajině v dovozu jejich závadných a finančně podhodnocených produktů do EU. Opak je pravdou a Europarlament i přes mohutné protesty prodloužil celní a daňové úlevy ukrajinským potravinám, plodinám a živočišným výrobkům. Zvůle moc je zjevná, a předpokládané obavy z výsledku blížících se voleb do Evropského parlamentu a následného přerozdělování vlivu směrem k naprosto nekontrolované Evropské komisi se ukázaly jako nereálné rozhodnutí v dalším pokračování, drancování národních rozpočtů formou podpory a úlev z korumpované Ukrajině a prosazováním likvidačního Green Dealu je šokující ukázkou směřování Evropské unie. Z našich zástupců v přepláceném Bruselu se vymykají pouze poslanci SPD a konečná. Naopak ti piráčtí dále ze stan TOP 09 a bohužel i z ODS a ANO patří k tvrdému liberálnímu jádru a jsou důkazem, že Česká republika nadále plně podléhá kolonizaci zemí jako před 30 lety patřících k opačnému břehu. Částečně se spírají Polsko a Maďarsko, dokážou z častých rebelií těžit a získávat značné ústupky, i kdyby se naše zastoupení v Bruselu přeskupilo a ano získalo více křesel, je třeba si uvědomit, odkud pochází Jourová, Charanzová a další, kteří vlastenectvím zrovna nepřekypují. České zájmy, respektive zájmy českých občanů, by rozhodně zastupovali mnohem lépe Filip Turek, zástupci svobodných či ti volení za SPD. Bohužel přesvědčit o tom české voliče je víceméně nemožné, ale lze očekávat rozšíření řad představitelů ANO. Navíc nás čekají volby ovlivněné korespondenčními lístky, což bude mít daleko k spravedlivému průběhu výběru nových europoslanců. Vraťme se ještě k našim zemědělcům. Jestliže pondělní demonstrace síly vyzněla směšně, ta ve čtvrtek výborným a médií označena jako provládní evropským unikátem. Snaha některých účastníků obhájit akci z 19.2. letošního roku je smutná. Vysvětlíme proč. Sami jsme ji podpořili, dokonce se ji účastnili. Očekávání byla bohužel přehnaná a to i s úctou k těm, kteří vážili cestu do metropole. Organizátoři silácky ohlašovali až čtyřdenní blokádu Prahy, ale nakonec jich přijela třetina, která zaplatila pokuty za parkování, či je čeká předvolání na přestupkovou komisi. K parlamentu se nedostal traktor žádný a k důraznému protestu, spojenému například s pohnojením malostranského náměstí, také ne. Vláda, čelní představitelé z řad pěti koalice a vedení Prahy, včetně nenáviděného hřiba, se mohli umlátit smíchy. K farmářům se nikdo nepřidal, protože fiasko bylo zjevné a čtvrteční akce, kterou si výborný skoro přivlastnil a podpořil jí i Babiš, byla skutečnou přehlídkou nepochopení toho, za co bojují hospodáři napříč EU. Ať si vidlák píše, co chce, tentokrát se ledy nepohnuli a český národ opět ukázal, jak je mu všechno jedno. I vlastní pohřeb. Tím nekritizujeme snahu organizátorů, naopak ji vyzdvihujeme jen velkohubost před spuštěním pondělní akce a dlouhé přípravy vedoucí k sešikování policie České republiky a výsledná nulová podpora ze strany občanů a profesních organizací, v zásadě zastupující řadu těžce zkoušených občanů, vytvořili z protestu frašku. Opět se ukázalo, jak rozložená je naše společnost a ani happening traktoristů ji nedokázal stmelit. Opakujeme. Jen vyděšený a vystrašený politik, stácející sebejistotu, může být strujcem změn v systému. Dokud se nemají čeho bát, nic závratného pro nás neudělají. Platí to pro Evropu i celý svět. A protože jsme na konci, tak už jen pár slov. V dnešním monitoru tu bylo více příspěvků vztahujících se k protestům zemědělců. V návaznosti na to v různých zemích různě reagovali. Nebudu tu rozebírat protest našich zemědělců z minulého pondělí, ale znovu připomenu, v jakých exkrementech je naše společnost, protože reakce naší veskrze prohnilé vlády s blištivým péťou v čele nikoho nepřekvapí. Ovšem z reakce některých taky podnikatelů u nás zůstává rozum stát. To ovšem jen do okamžiku, než zjistíte, že ten, který dotyčný, je absolventem Aspenu. Tak jako jistý čupr, majitel rohlíku. Už jsem o něm minule mluvil a neodpustím si to ani dnes. Marcus Porcius Cato, známý také jako Cato starší, byl přední římský senátor, řečník a spisovatel, který každý svůj projev senátu končil slovy – Ostatně soudím, že Kartágo musí být zničeno. Inspirován tímto římským senátorem, jímž byl Kato starší, na závěr prohlašuji. Ostatně soudím, že rohlík musí zkrachovat. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání zítra ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.